Krásný dobrý večer, vítám vás při sledování televize Barrandov. Začíná zábavná soutěžní hra, která se jmenuje Hvězdná sedmička. Sedmičku z našich obrazovek jistě velice dobře znáte, to je soutěžní hra, která je Šťastná sedmička, tohle je Hvězdná sedmička. Pravidla máme úplně stejná, ovšem jsou zde drobné niance rozdílů. Ten první rozdíl je, že hrají osobnosti společenského, kulturního, hudebního nebo sportovního života a vždycky hrajeme pro charitativní organizace. A ten, kdo bude nejlepší, získá překrásnou částku. Posuďte sami. 77 777 korun českých. Teď už víme, oč hrajeme, ale s kým dnes budeme hrát, pojďme se na to podívat. Dámy a pánové, rád bych v našem studiu přivítal skvělou moderátorku, glosátorku, paní Zuzanu Bubílkovou. Dobrý večer. Dobrý večer. A kolegyni z jednoho rádia. No to, ale k tomu se dostaneme, pochopitelně. Dále bych rád přivítal herečku, moderátorku a také v poslední době velkolepou producentku Michaelu Dolinovou. Míšo, ahoj. Ahoj, ahoj všem. Teď jdeme dál, máme tady dva chlapy. Když se na ně podíváte, tak jistě víte, kdo to je, co to je. Ondro Tomáši, vítám vás, kluci Polákovi. Dobrý den, ahoj. A teď mám pro vás takovou vychytávku. Vy se představíte navzájem, takže začne Tomáš a představí Ondru. Tak Tomáši, představ Ondru. Tak Ondra, to je můj starší bratr a taky je to člen rytmické sekce kapely Opět a Radeček. Dobře, teď prosím tě, teď Ondro, ty představ Tomáše. Tak to je můj milovaný bratr Tomáš a je to zpěvák, frontman kapely Opět a Radeček a vlastně hrajeme spolu už 30 let ve stejné kapele a žijeme spolu od narození. Teď jsem neslyšel, z jaké kapely, že jste? Dobře, známe si všichni čtyři. No a já bych rád přivítal. Mě zaujalo těch 30 let. Ve stejné sestavě, spolu hrajeme 30 let. My jsme začínali tak zhruba kolem 10 let. No. Náš nejmladší člen začínal v 8 a je s náma doteď. My jsme spolu v jedné sestavě 30 let. Dobře, ale nejsme staří, nejsme olympici, jsme pořád mladí, hezcí, perspektivní, akorát jsme začali s tím moc brzo. Takže vy na tu 70-80 společného koncertování za chvilku dosáhnete, že jo? Ano, tak to bude Olympic, Rolling Stones a Opět a Radeček. A doufáme, že budete u toho. No my rádi přijdeme. Odcházet, víš, a zase potom zase, že už končej a potom se zase vrátí, jak Olympic, asi 150krát, že jo? Paní Zuzano, vy jste teď dostala nějakou krásnou cenu. Co to bylo za cenu? Ano, já jsem dostala mistr zábavního umění. A teda nevím, proč mistr, když já jsem mistrně, že jo? Takže to je takový jako... Buď ráda, že nejseš mistrová. Mistrová zábavního umění. Takže abyste věděli, oslovaj mě mistr. Tak máma říct mistrová. Mistrová, prosím vás, vy teda děláte v rádiu, děláme společně v jednom skvělém rádiu, pak děláte v televizi. Co vás baví víc? Jezdíte po akcích, vystupujete, bavíte lidi? Mě baví teda nejvíc to vystupování, jo, protože tam je kontakt s lidmi a to mi říkají takový jako pěkný věci, jakože Ježíš, já jsem se na vás dívala, když jste byla malá a to už jste byla stará a já mě je 50, jo. Podobně, jo. Ale mám jednu krásnou příhodu. Moje matka je teďka v LDNC, jo. Jsem tam přišla včera a tam vyšla taková jedna pacientka, která ještě chodí, jo. Tam málo kdo chodí, ale ona ještě chodí a tak se na mě zadívala a říká, vy vůbec nestárnete. A já už se na vás dívám tak dlouho, jo? A teď vy už jste podle věku, už byste měla tady ležet s náma. To fakt jako potěší, jo? Věřím. Já teď doufám, že potěšíte nadaci, pro kterou hrajete. Kdo to bude? Bude to Šťastná hvězda, protože to je nadace, se kterou spolupracuju snad, já nevím, 15 let. A ona se stará o vozíčkáře, o postižené děti. Teď jsme předávali vozík jednomu takovému postiženému chlapci a stará se třeba o rekonvalescenci a podobně, takže rehabilitace se platí z toho a podobně. Hlavní vizí fondu je především materiální pomoc dětským pacientům, jejich rodinám a zdravotně handicapovaným mladistvím. Finanční podpora je cílena na konkrétní potřeby nehmotného charakteru v nouzi rodin s nemocným pacientem. Nadační fond působí ve všech regionech České republiky, nejširší záběr je však směřován do kraje Vysočina. Informace na www.šťastná-hvězda.cz.
Michála Dolinová. Já jsem řekl producentka, někteří z vás to možná nevíte, ale Míša je opravdu producentkou, má pod sebou několik divadelních představení, ona ta představení prodává, zároveň za to asi inkasuje, rozděluje honoráře. Prosím tě, opravdu se z tebe stala teď obrovská producentka, přestává tě divadlo bavit na jevišti? Ne, vůbec úplně naopak. Naopak baví mě vlastně čím dál tím víc. Já jsem si myslela, že lety to nějak jakoby vymizí, je to čím dál tím vášnivější ten náš vztah, řekla bych. A ty si ale nemenoval vlastně ještě dvě věci. Já si tu hru musím vymyslet. Musím si vymyslet herce, kteří v tom budou hrát. Musím si vymyslet režiséra, oslovit ho, naplánovat to, kdy to budeme zkoušet, jak dlouho to budeme zkoušet. Autorský, to není sranda. Prosím, kulisy, tě, kostýmy, všechno musím vymyslet. Zlobíte herci kvůli honorářům? Není to tak strašný. Já mám pocit, že jsou docela herci rádi, že hrajou. A já už mám takovou pozici, se musím pochlubit, taky jsem trošku namistrovaná. Ne, že oni ví, že když budou u mě hrát, že skutečně já budu prodávat dobře. Takže skutečně hrajeme skoro každý den. Míšo, vzpomínáš si na tu dobu, kdy jsi ještě byla rosnička? No, to je takový stigma, který mě pro nás, každý se mě na to ptá. Promiň. Ne, já jsem dělala dokonce, ne, já si dělám legraci, já jsem dělala dokonce rosničku i tady na Barrandově. Dělali jsme to asi před 5 lety se Sašou Hemalou a se Štěpánkou Důkovou. Byla to taková dvouletá, takový zvláštní prostě účinkování a bylo to docela fajn, bylo to prima. Takže jste dělali počasí Jaromíra Soukupa. Ano, přesně tak, hezky nás vždycky nalíčili. Proč se smějete? Jako to počasí je jakoby objektivní záležitost, tam prostě to bylo na všech televizích vlastně stejný. Jenom jsme byli takový, pustil jako ten Jaromír. Ne, on si mě právě vybral, že jsem to dělala ještě někde jinde a tak si mě znovu mě oslovili, jestli mě to jakoby pro ten Barrandov nebavilo, dělal jsem to jako jo, dobře. Tak mám doma, tak jsem prostě to dělala. A bylo to počasíčko, já si pamatuju ještě počasíčko a to se ty... No to mě nechtěli. Nechtěli mě... Smíkali, ne, víš, jak to bylo? Tam to bylo úplně špatně. Tam to bylo špatně, musím to takhle říct. Tam to začalo, jaký má být správný striptýz. Že je ženská oblečená a postupně se svléká. A tam to začalo tím, že bylo gong, tam stála nahatá holka, která se podle počasí oblíkala. Já nevím, je to pro chlapy zajímavý? Já jsem to neviděl, já nevím. No, já myslím, že jsou úplně, jako to tajemství toho striptýzu, když už teda musí být, je právě v tom postupném odkládání oděvu a ne, že se ta ženská poblíká. Co kdybychom si to dneska zkusili? Potom po představení nebo po vysílání, že bychom... Dobře, že bych si se mi splíknula, abych ti řekla, jestli tě beru nebo ne, jo? Takhle děláš casting k sobě. Dobře. To je pravda, že to já bych změnil, prosím vás, téma. Míšo, pro jakou nadaci dnes hraješ? No, dneska bude nadace nebo nadační fond Šťastná hvězda, šťastnej, protože my jsme totiž vlastně se Zuzankou tam v obě jakoby vlastně podporovatelky. Ambasadorky? Ambasadorky tváře, taky nadace Šťastná hvězda, který se stará o nemocné, handicapované děti. První muž té dnešní hvězdné sedmičky, Tomáš Polák. Tome, jaké to je být zpěvák? Co faninky? Roste ten počet holek před pódiem, padá ti na jeviště to spodní prádlo. My jsme se bavili o těch podprsenkách před chvilkou. Ono, jako všichni si myslí, že ty faninky chodí za zpěvákem, ale není tomu tak. Za basákem. Oni mají nějakou jako trému z toho zpěváka, říkají si, jako zpěvák, to je možná taková jako vysoká meta, nebo to, ten určitě má spoustu faninek, to já radši půjdu za basákem. A pak to skončí tak, že já koukám smutně, že bych taky třeba... Ale oni jsou všichni... Se podepsal, no, bych se, aspoň... Tak bych se... Ne, aspoň, jenom. Já samozřejmě jenom podepsal. Ano, a jenom na CDčka. A basák a bubeník kolem těch je prostě hrozen faninek a ty na každém prstu 10. Dobře, Tomáši, ty se rád podepisuješ na CDčka, ale ty jsi nám dneska přinesl vinyl. No, ale úplně náhodou ho tady takhle mě tlačí do zad. A máme tady... Desku novou, ještě prostě z továrny horkou, po 5 letech novou desku Horalové. Dobře, Tome, prosím tě, pro jakou nadaci budeš hrát ty? To nádhera. Tak jak už jsme říkali, my 30 let máme kapelu a 27 let z toho spolupracujeme s nadací Zámeček, což je skvělá nadace, která pořádá spoustu krásných akcí pro opuštěné děti, včetně toho, že vydává nádherný časopis Zámeček, na kterým my se tak trochu podílíme a který chodí všem dětem z dětských domovů.
Od roku 1997, kdy do schránek dětských domovů přišlo první číslo Zámečku, změnil časopis osudy mnoha opuštěných dětí. Některé inspiroval ke studiu na vysoké škole, další naučil finanční gramotnosti a pro stovky kluků a holek se stal dutou vrbou, které se svěřily se svým životním příběhem. Další informace na www.zámeček.net. Čtvrtým soutěžícím dnešní Hvězdné sedmičky. Mě teď zajímá, jak to je s těma basákama a s bubeníkama, protože ty jsi basákem kapely a vždycky mě baví, když na vás koukám, ten tvůj tanec, jak se směješ, jak si to užíváš, tak co holky, lepí se na basu? No, tak takhle, já nevím, jestli to víš, stalo se asi ne, protože já jsem to nikdy nikde moc neříkal a asi to zazní v televizi úplně poprvé, ale já jsem byl vlastně dřív zpěvák. Frontmanem jsem byl já, jak jsme se bavili o tom, že hrajeme 30 let ve stejné sestavě, tak původně jsem byl frontman já. A mě se pak všichni jako ptali vlastně, jestli mě vadí, že se ze mě stal basák a pak a nechal jsem to, ten piedestál jako bratrovi. A právě já všem vykládám, že mě to nevadí, protože mám nejvíc faninek jako basák a je to opravdu tak, že málo která si troufne na zpěváka a zároveň málo která je tak zoufalá, aby šla do bubeníka. Takže zbývá baskytarista. Ale samozřejmě jsem šťastně ženatý, takže je to všechno jenom takový ty platonický lásky a je to jenom o tom podepisování, o tom vztahu, o tom popovídat si po koncertě a tím to končí. A pravdu ti řekne až po natáčení. Dobře, pánové, já bych to ukončil názvem jedné vaší aktuální písně. I tak to za to stojí být basákem. Mimochodem moje oblíbená. Ondro, pro kterou nadaci hraješ ty? No tak když si to holky vlastně takhle se spojily pro stejnou nadaci, tak my z bráchu to samozřejmě máme taky stejné. Že mě to nenapadlo hned. Takže je to vlastně Zámeček, opravdu skvělá parta lidí srdcařů, který mají vlastně krásný slogan. Místo dárku zážitky, protože většinou se dětem z dětských domovů vozí ty kopačky, barbíny a zahrnou se dárky, ale tady ta naše nadace se stará o ty zážitky, opravdu s nimi pořádá ty dobrodružné výpravy na raftech a opravdu jako ty děcka tam zažívají krásný adrenalinový zážitky, tak tady tu nadaci bychom rádi podpořili. Teď už se všichni známe, víme, pro koho hrajeme, víme, jakou částku může ten nejlepší z nás dnes vyhrát. Já doufám, že se vy budete bavit a že vy dnes zvítězíte. Volíte správný televizní program, volíte tu nejlepší soutěž. Hvězdná sedmička je tady pro vás. Před námi první soutěžní kolo, 7 otázek. Jste připraveni? Jste připraveny, dámy? Jste připraveni, pánové? Dobrá, pouštíme se do toho. Otázka číslo 1. Kolik hodin vysílá televize Večerníček pro děti? V 16.45, v 17.45, v 18.45 již se nevysílá. Odpovídejte, prosím. Míša, Ondra, ten se... Ondro, ty si myslíš, že Večerníček už se nevysílá? Máš děti! To mám. Já si myslím, že se nevysílá už. To se furt vysílá. Aha. Až to uslyší tvoje děti, ty ti dají. Je asi evidentní, že s kaplou jsi pořád pryč a vůbec nevíš, co se děje v televizi. Dečko, vylučuji. Apropo, který byl váš nejoblíbenější Večerníček, paní Zuzano? Pes Fík. Maxi Pes Fík. No, dobře, no. Míšo. Ty, my máme tolik společného, Zuzano. My jsme spolu začneme chodit, či večer. A tak já taky Fíka mám, no. Že byste spolu to mohli dát i to počasíčko. Máme ten nadační fond, Fíka. No. A počasíčko třeba v budoucnu. A počasíčko. Budeme si ho vzájemně ukazovat. Dobře, Tomáši. Machaši bez toho asi. No jak Krakonoš, krakonošský pohár? Krakonoš, jo, jasně. Dobrý, jak přichází, to miluju. No. Pojďme k tomu času. Správná odpověď je 18.45, tedy zase. Večerníček se vysílá na dětském kanálu ČT Dčko. Ondro, paní Zuzanko. Otázka číslo 2, bod pro Míšu a Tomáše. Kdo chodí mlsat dortíky do pražského Hvězdného bazaru? Za A Zuzana Bubílková, za B Míša Dolinová, za C Polák Tomáš, za D Polák Ondra. Někdo to bude vidět, ne? Jeden z vás, ano. Ondro, Tomáši, odpovídejte. Zkuste to, prosím, chlapci, o kousek dřív. Třikrát Bčko. Ondra zase proti proudu. Já nevím, čím to, jak to děláš a proč to děláš, Ondro. Zuzana Bubílková.
Chodíte tam, paní Zuzano? Ne, ani nevím, kde to je. Dobře, tím jste odpověděla. Ačko, prostě rušíme. Míšo, ty jsi samolibě dala sebe. Proč? Jistě, protože já tam chodím mlsat dortíky. Hvězdný bazar je prostě vlastně takový krásný sekáč. Ano, charitativní second hand, ve kterém prodávají vozíčkáři foto mlsající Míše bylo na sociálních sítích. Mm-hmm. A propo, Míšo, tvůj nejoblíbenější zákusek. Něco cokoliv jogurtovýho. Jo. Jo, vím. Taková ta koule ořechová a uvnitř je krém a uvnitř je ještě marmeláda. Koule, kokosová koule, kokoska. Ty jsi líbí, jak se kokosová koule, kokoska. Já to nerozumím, jako to je sekne, kde jsou už použitý zákusky, nebo co? Co je? Ne, oni si tam těch, na, jakoby těch zákazníků tak, jak si předcházejí, že když tam přijdeš, tak nejenom, že si můžeš vybrat a vodný, oni ti dají ještě dortíček. Když takhle to je, jsou v Jungmanové ulici. Míšo, když jsme u těch zákusků, co nanuk Míša, máš ho ráda? Jo, to je vlastně jediný nanuk, který já můžu. Říkám, jogurtovej, tvarohovej, všechno, co má tenhle dobře, základ. Dobře, děkuji. Hele, a když si nic nekoupíš, to vracíš, ten zákusek? Ne, naopak, já tam vždycky na tom strašně v podstatě neprodělám, ale já tam vždycky přinesu i svoje věci, ale hezký věci. Okay. Já tě tam naučím chodit tam. A mají tam nádherný záležitosti, ale většinou si vždycky něco odnesu. Proto je to charitativní sekeden. Správná odpověď je ta, kterou volí Zuzana, Míša, Tomáš. Ondro, je mi to líto. Vody přiděluji. Otázka číslo 3. Člověk nemá mít malé sny. Řekl jeden, a teď pozor, šumperský hudebník. Který to byl? Já jenom napovím paní Zuzaně, že ze je Šumperka. Šumper, vím, jo. Já vím, ale víte, odkud, která kapela je odsud ze Šumperka? Tam ti. Oba dva. Za Miloslovák, za B Petr Dvořák, za C Standa Hanák, za D Tomáš Polák. Teď jsem vám napověděl, to by se asi nemělo počítat, ale my vám ty body dáme. Vy si ty prémie odvezete. Ano, samozřejmě, řekl to Tomáš Polák. Tome, povídej, co mi k tomu řekneš? No ne, tak to je o tom, že nám klukům ze Šumperka, ze Jeseňských hor všichni říkali, že nemáme šanci se prosadit dál než za hranicema okresu Šumperk. A my jsme se stejně nedali a stejně jsme byli prostě nezdolní a objížděli jsme vydavatelství a hráli jsme strašně moc koncertů, za kterýma jsme jezdili prostě úplně bláznivě ze Šumperka do Plzně přeplněným vlakem. A stejně nás to neodradilo a povedlo se nám to nakonec, takže každý by si měl ty sny zkusit splnit, ať jsou jakkoliv velké. Hezky jsi to řekl, Ondro, ty máš svůj velký sen ještě? Já nemám. Já jsem spokojený ze všem, co mám. Odškrtnuto. Já mám krásnou rodinu, kapele se daří a všecko je krásný. Jsme zdraví všichni, to je nejdůležitější, takže... Hezky to říkáš. Paní Zuzano, máte vy svůj velký sen. Míšo, připrav si ještě ty svůj sen. Já pořád sním o tom, že mě ještě něco čeká, jo? Je to blbý, jako... A nemyslím tím jako krematorium, jo? Myslím si ještě něco jiného. Naopak, mi se to velmi líbí, řekla jste to velmi moudře. Míšo? No tak tady na zemi ještě mám jeden velký sen, být babička. Tak držíme palce. Ještě ne, ale... Ale jako musíš trošku jako zatlačit. 4xDčko, 4x bod. Posouváme se k otázce číslo 4. Čemu nebo komu se na domažlicku říkalo bacán? Za Rákosce... Za B Krocenovi, za C Pohlavku a za D Bramborové placce. Bacán na domažlicku. To bude... Mně se líbí, že paní Zuzana odpoví v první vteřině naprosto skvěle. Bacán Pohlavek, proto jste fakt? To dala. Proto, ne, já no se ptám. Jsem, no právě, že jsem já si říkala, ještě neřekl, že správně. Takhle, jo, takže... Pohlavkovala jste mladýho? Moc ne, on se nedal. Proto je teď za oceán, že jo? Babička ho pohlavkovala, proto zdrhl před ní. Takže před babičkou. Míšo, krocan, bacán? Tak mně to přišlo, promiň, Zuzano, ale trochu takový prvoplánový, ta Rákoska nebo Pohlavku, je, jo? Že? Takže vlastně ta Bramborová placka nebo krocan, mám jednoho kamaráda na domažlicku, jsem tohle v životě neslyšela a dost se tam jako jedlo tyhle ty dobrou, tak já si myslím, že to bude krocan. No mohla by to být i Rákoska, jo? To je taky bacán. Ono to může být cokoliv ve vaší B fantazii. B jako bacán. Ne, správná odpověď, dovolte, já to s dovolením řeknu, jestli to můžu říct, je to za D Bramborová
bramborová placka. Placka jako přílohová, velmi křupavá a chutná. Tentokrát je všichni bez bodu. Otázka pátá. S kým netančí Zuzana Bubílková? Ježíš, ne, to není. To nemám ani ve variantách. S vojákem, s medvědem, s politikem, s Tiditem. S Korcem netančí. Čtyřikrát Cčko. Prosím pěkně, paní Zuzano, jak se vám tančilo z politiky? No já v podstatě jako tančím z politiky, respektive netančím pořád, ale oni ke mně nechtějí chodit, jo, na té Nové televizi, jako je to s tím, že s nima jakože netančím, že prostě je takový pořad, kde vlastně já si jich sarkasticky jako vlastně zesměšňuju. No a oni ze začátku chodili a teď už nikdo nechce chodit. A můžu se tě, Zuzano, zeptat, nebyli teda ty politici dřív vlastně jakoby v vozovkách statečnější, když k vám chodili, nebo je to spíš o tom, že... Oni si z toho tehdy ještě něco dělali, teď si už nedělají nic, jo, takže teď už jako jenom mrskají ty svoje volební programy a nechtějí se... Nechtějí, aby z toho oni měli špatně ve straně. Netančíme, politika sem nepatří. Cčko, čtyřikrát, to je správná odpověď, ano. S politikem. Šestá otázka, poslední za jeden bod. Jak se jmenuje kapela bratrské dvojice Homolových? Zahnout? Přehnout? Vohnout? A nebo lehnout? Si myslím, že to je otázka, odpověď z muzikantského života, vždycky po koncertě, co se děje, jestli zahnout, přehnout, vohnout nebo lehnout. Ale to nebudeme pitvat, to samozřejmě platí od Plzně dozadu. To vůbec neplatí pro Šumperk. Prosím pěkně, správná odpověď za C, vohnout samozřejmě. Kluci kapelu založili v roce 1996. Jestli pak víte nejznámější hit, paní Zuzano? Nevím, ale vím, že ten jeden žil s tou... S Darou. Rolím. A co s levným vínem omámen? Jak to je? Bohemové, ne? Svaz Bohemů. Svaz českých Bohemů, to je ta písnička. Aha. Čtyřikrát Cčko získáváte body, před námi je sedmá otázka, správná odpověď za dva body. Jak to vypadá? Paní Zuzana, 4 body, Míša, 5, Tomáš, 5, Ondra, 3. Ondro, zatlač trošku. Jdu tlačit. Dobře, já vytlačím sedmou otázku. Jsme mladí kluci, ale stará kapela. Prohlásil jeden hudebník. Který? Ondra Polák, Ondra Brzobohatý, Ondra Procházka, Ondra Hájek. Kdo to může být? Jestli ono to už dneska možná trošku nezaznělo, Míšo Dčko, Ondra Hájek? Já jsem to tak jenom ťukla. Teď víš, že v prvním kole si tak trošku jakoby nahráváme tady. Aha, dobře, Dčko, Ondra Hájek to není. Není to ani Ondra Brzobohatý, správná odpověď je za A. Ondra Polák. Pak prý to není prvoplánový. Prosím tě, Ondro, vysvětli to ještě jednou naposledy. No je to vlastně, už jsme o tom mluvili, že jsme začínali v 8, v 10, ve 12 letech s kapelou a hrajeme 30 let ve stejné sestavě. Takže ačkoliv se pořád cítíme jako mladí kluci, tak kapela už je skoro jako olympik. Výborně, jak to dopadlo? Paní Zuzana 6 bodů, jistota postupu, Míša 5, Tomáš 7, pomyslný vítěz prvního hracího kola, Ondra 5. Máme zde shodnost bodů, Míša, Ondra. Dámy a pánové, právě teď nás čeká, kdo z koho? Pojďme rozhodnout o tom, kdo postoupí dál, jestli to bude Míša Dolinová nebo Ondra Polák. Jsem zvědav. Je zde otázka, kdo z koho teď bude rozhodovat číslo, které vy zadáte. Kdo bude dál od správné odpovědi, bohužel končí, ale mám pro něj nachystanou skvělou cenu útěchy. Otázka, kdo z koho zní? Kolik hřebíků obsahuje standardizovaná europaleta EPAL? Je to jasný. Tak přemýšlejte, hraje Míša a Ondra. To je přece jasný. Prosím, odpovídejte teď. Míša, Ondra. Nezapomeňte číslo potvrdit. Představte si paletu, jak je obrovská. Dobře, ty jsi dala nulu. Jo, i ty jsi asi vykotálená. Dobře, Ondra dává 50 řebíků. Viděl jsi někdy paletu, jak je obrovská? Viděl. 50 řebíků, není to málo?
No, tak Míša dala nulu, no, tak třeba budu blíž. Upřímně, abych řekl pravdu, ta nula mě velmi překvapila. A čím by držela pohromadě ta paleta? Já si totiž myslím, že tohle je nějaký chyták, že tam žádný hřebík není a že ta paleta je složená, že do sebe nějak zapadá. Jako zapadá. Míško, moje zlatá, správná odpověď je 78. Znamená to jedno jediné, Ondra je blíž, Míša Dolinová bohužel musí skončit. Myslím si, že Epal paletu si budeš pamatovat strašně dlouhou dobu. Míšo, až někdy si něco objednáš a dovezou ti to na paletě, přepočítej si tam ty hřebíky. K tomu si můžeš dát naši cenu útěchy, víno z vinařství Mádl od Staně Mádla Sauvignon může být? Beru všechno, to víš, že jo. Míšo, jak jsi to u nás užila? Ne, krásný, ty otázky byly strašně lehký. Strašně lehký. No, hlášená jako ta paleta, no. Tak no, až jako na tu paletu, no vlastně jo. Děkuju. Já jsem moc ráda tady byla. Ať se ti daří v divadle, měj se hezky, ahoj. Jedeme dál, sledujete stále Hvězdnou sedmičku, čeká nás dnešní druhé soutěžní kolo. Sledujete Hvězdnou sedmičku, pochopitelně televize Barrandov a před námi je dnešní druhé soutěžní kolo. Otázka číslo 1. Jaký správný název má jedlá houba s lidovým názvem babka? Za A hřib dutonohý, za B hřib sametový, za C hřib žlutomasí, za D suchohřib. Tomáši, ještě jednou. Ondra taky. Paní Zuzana okamžitě během piko vteřiny tam poslala suchohřib. Typovačka? Typovačka. Dobře. Tomáš přemýšlel, vy jste kluci asi od sebe opisovali, proč žlutomasí. Na čem se zakládá tahle varianta odpovědi? Kluci, Ondro. No, protože když ho rozkrojíš, tak je to tam takový žlutý. No, mě se nezdály ty ostatní odpovědi, tak jsem takovou pro mě... Že babka je žlutá, jo? No, počkejte, viděli jste někdy babku, když ji otočíte? Tam je přece žlutá. Správná odpověď za C. Hřib. Žlutomasí. Ano. Správná odpověď Tomáš Ondra. Otázka číslo 2. Jak se jmenuje dcera Leoše Mareše? Monika, Nika, Lea, Alex. Já nevím teda. Ondra, já si myslím, že to bude vědět paní Zuzana, protože já vždycky, když se s vámi bavím o čemkoliv, tak vy vždycky víte, máte konsekvence a tady dáváte Bčko Niku, což není dobrá odpověď. Tome, proč jsi dal Alex? No, já jsem přemýšlel mezi Nikou a Alex a něco vzadu mě říká, že by to mohlo být Alex, jaký podvědomí, někde se mi tam dostalo z jakého bulváru, ale Monika je žena, ne jeho, tak a Lea, to snad ne. Milý Tomáši, věř svému podvědomí, když ti tady něco cinká, je to správně. Ještě, že já ten bulvár čtu. Alex, letos jí budou 3 roky. Otázka číslo 3, bod pro Tomáše, pochopitelně. Děkuju. Kolikrát byl ženatý americký spisovatel Ernest Hemingway? Otázka literární, jednou, dvakrát, třikrát, anebo 4krát. A, B, C, D. Paní Zuzano, proč dáváte Dčko 4krát? Já nevím, no tak jako obvykle jsou hodně krát. Tady tihle kreativci jsou kreativní i ve svých vztazích. Ano, přesně. 4krát Dčko, Tome, Dčko taky 4krát. Anebo prostě podle mě to je buď A nebo D, no tak... A propos, kolikrát jsi ty? No já jednou. Dobře, a úspěšně, Ondro? Ano. Já taky jednou. Paní Zuzano, to mě taky zajímá. Já oficiálně jednou. Oficiálně jednou. Dobře, děkuju. Já vlastně taky oficiálně jednou. Děkuju pěkně. Správná odpověď je za D, 4krát. No, ani jedno manželství mu nevyšlo. Body pro všechny. 4. otázka. Která překážka pro koně je považována za nejtěžší? Za A voda, za B kolmák, za C zeď, za D oxer. Ale tak to se... Ale no tak... Co se... Máme tady 3krát Bčko, kolmák. Paní Zuzano, vy mi to vždycky skvěle tak umíte vysvětlit. Já vím, že taxi za ten tam nebyl, jo. Takže, nebyl? No. Takže jste dala prostě kolmák, no, to asi nejtěžší. Jako, já jsem chtěla dát vodu, jo, ale nevěděla jsem, která to je, tam nevidím. Takže jako. No, je tu jenom voda. No. Ale asi sladká, ne slaná.
Správná odpověď za C. Je to zeď. Překážka je postavená z plných kvádrů, imitujících cihly. Koně nevidí na druhou stranu a mají s touto překážkou velký problém. Bohužel teď jste bez bodu, všichni tři. Otázka pátá. Jak se nazývá jedna z nejdelších dálkových turistických tras v českém ráji? Za A. Bucharova cesta, za B. Zlatá stezka, za C. Stezka skalních měst, za D. Cesta Runcajze. Ale cesta Runcajze. Ondro, já obdivuju paní Zuzanu, protože ona vlastně nečte zadání otázky, ona jen mě poslouchá, čehož si vlastně na jednu stranu velmi vážím, ale zase to máte trošku jako v diskomfortu. No, já bych to by bylo úplně stejný, jestli to přečtu nebo ne. Jo, proto jste dala Runcajze, jo? No, jako to se mi tak líbí. Dobře, Tomáš, zlatá stezka, šel jsi? No, já nevím, že něco takový vůbec existuje, tak já jsem prostě jenom si řekl, že když je nejdelší, tak zlatá, jako, že jo, no tak zlatý, nejlepší, nejdelší, no já nevím. Dobře, takže v úzovkách prostě nešel. Typologie, je to no, tak. Jasný, dobře. Tome, ale ty situace trefil, necinkalo ti tady zase jako minule. Cinkalo, ale je to správně. Cinkalo, ale je to tam, no. Je to tam. Zlatá stezka Českého ráje začíná v Jičíně a končí v Mladé Boleslavi, anebo naopak pochopitelně, kdo z jakého konce jde. Celková délka stezky je 119 kilometrů. To by Runcajz nedal, jo. Co vy víte? Kdyby byl mladý, v nejlepší kondici, dal by to i s mankou, i s cipískem. Otázka šestá. Jak se jmenuje tajemná postava z Foglarových stínadel? Kdo je četl? Kdo četl Foglara? Já. Ale já taky. Dobře, tak uvidíme. Buď hluboko, nebo daleko, za C vysoko, za D široko. Tak. Tomáši, máme tam odpovědi. Dčko Zuzana Ondra, Tomáš dává Ačko, jakože hluboko. Hluboko, to musí být. Je to tajemno. Teď tam ale nebylo cinkání, si myslím, protože Tomáši, teď to hluboko není správně. Maximálně to může být hluboko, ale to je zase něco úplně, to je stavba. No. Tajemná postava se zjevuje ve stínadlech s Ježkem v kleci, to asi všichni dobře víte. Ježka v kleci znám, jo. To. Dobře, správná odpověď je ta, kterou volil Ondra a paní Zuzana. Fakt? Široko, ano, nebo, je to tak, získáváte bod. Jak to vypadá po šesti otázkách? Paní Zuzana, 2 body. Tomáš, 4 body. V lehkém vedení, i když teď se zmýlil. Ondra, 3 body. Zatím ještě nic není rozhodnuto. Poslední, 7. soutěžní otázka, správná odpověď za 2 body. Co je čakan? Za A druh štítu, za B druh meče, za C sekera s kladívkem, za D trampský batoh. Odpovídejte. Tomáš, Ondra, kluci, paní Zuzana Cčko, Ondra také Cčko, Tomáš Bčko. Správná odpověď je za C. Sekera s kladívkem. No. Sekera kombinovaná s kladívkem se používala hlavně v oblasti Chodska. No. A máme rozhodnuto a vypadá, že to bude drama. Paní Zuzana 4 body, Tomáš 4 body, Ondra jistota postupu do 3. kola. Je naprosto evidentní, že paní Zuzana a Tomáš teď postupují, ale do naší části soutěže, která se jmenuje Kdo z koho? Otázka, kdo z koho, která rozhodne, zní takto. Pro paní Zuzanu a pro pana Tomáše. Prosím, kolik metrů měří nejvyšší socha světa? Již je indická socha jednoty. Jsem v takovém napětí, že tady pletu sochu a horu. Takže ještě jednou. Kolik metrů měří nejvyšší socha světa? Již je indická socha jednoty. Nevím, jestli víte, jak vypadá. Ne. Já teda taky vůbec nevím, v životě jsem ji nevěděl, ale je v Indii, bude asi vysoká, ale nevím, kolik metrů. Prosím, odpovídejte. Nezapomeňte číslo potvrdit. Kdo bude blíž, postupuje. Paní Zuzana. Je rozhodnuto. To je napínavý. Tomáš, 220 metrů. Paní Zuzana, 256. Správná odpověď je...
82. Znamená to, že paní Zuzana se vzdálila o pouhých pár metrů. My se musíme rozloučit. Děkuji pěkně, že jste přijala pozvání, že jste přišla sem k nám do Hvězdné sedmičky. Vy sem jednoznačně patříte. Cena útěchy, víno z vinařství Mádl od Stani Mádla, Sauvignon. Věřím, že vám bude chutnat. Těším se, že se zase brzy uvidíme a potkáme v rádiu. Mějte se moc dobře. A nějaká poslední věta divákům, něco ještě řekněte na závěr. Jo, smějte se hned, nečekejte, až budete šťastní, taky byste se nemuseli zasmát už vůbec. Jo. Děkujeme pěkně. Paní Zuzana Bubílková, posouváme se dál, my jsme Hvězdná sedmička, čeká nás třetí soutěžní kolo. Sledujete Hvězdnou sedmičku, před námi je semifinále. Teď nás čeká doslova a do písmene bratro vražedný souboj. Tomáš, Ondra Polákovi, členové a zakládající členové kapely Opět a Radeček. Kdo ví, možná po odvysílání nebo po skončení tohoto kola kapela přestane existovat, protože jeden z nich logicky musí zvítězit a druhý prohraje. Tak já nevím, jak to kluci ponesete. V každém případě, ať se bavíte. Děkuji. A ať vyhraje ten lepší. A především, děkuji, ať se baví náš televizní divák. Kolo třetí, otázka číslo jedna. To bude otázka pro vás. Jak se jmenoval klokan z populárního australského seriálu? Lipy, Klipy, Skipy, Slipy. Jasně víte. Prosím tě, Tome, ty jsi zpěvák. Jak byla ta znělka? Skipy, Skipy, Skipy je náš kamarád. A holky, kluci, všichni pají Skipy a tak dále. Ano, Cčko, je to Skipy. Seriál byl vysílán v letech 1968 až 70 a líčí dobrodružné příběhy ochočené klokanice, která se jmenovala právě za co je Skipy. Otázka druhá. Co představuje výraz halfling? Za A malého koně, za B malou plachetnici, za C malý žací stroj, anebo za D malý dvorek. Odpovídejte. Bčko, malá plachetnice. Jak by teda měla vypadat? Jak je dlouhá, jak vysoká? Ondro. Ne, mně to znělo tak jako právě jak ten windsurfing a takhle, tak jako spíš podobně k těm vodním sportům a věcem, ale jinak vůbec nevím. Tome? No já vůbec nevím, ale vůbec. A zvonilo ti? Nezvonilo, už no. Ani nezvonilo. Ano, už ani nezvoní, protože kluci, není to malá plachetnice, je to za A malý kůň. Halfling, také halflinger je plemeno malých koní, bylo vyšlechtěno v 19. století v Rakousku. Teď bez bodu, otázka třetí. Ve které evropské zemi je velikonoční tradicí házení vajec přes střechu? Já bych to nazval jako plýtvání, ale budiš. Za A Itálie, za B Německo, za C Francie, za D Španělsko. Tomáš Dčko, Ondra Cčko. A propo, pánové, držíte Velikonoce? Chodíte s pomláskou? Ano. Ano. Vememe i naše kluky, bratranci jdou spolu a jdeme. A i dokonce pleteme vždycky pomlásku, že z kolika? Ze tří, ze čtyř umím jenom. Ze čtyř, jo, já mám ze třech, teda jenom tak ze čtyř, to si lepší, dobře. Správná odpověď je Bčko, Německo. Vejce se hází přes střechu, aby ochránila stavení před bleskem. Kluci, bohužel bez bodu. Otázka číslo 4. Kolik je 7x6? 40, 49, 42, 64, odpovídejte! Tady bychom to mohli, ne? Já Kondra počítal, dělej. Zečka. Kluci 42. Je správně, ano. 7x6 je 42. Basáci, oni mají v hlavě ty tóny, že jo, přemýšlí. Nakonec bez ztrátu kytičky. Kluci Tomáš i Ondra, jeden bod. Otázka pátá. To byla hodina matematiky. Který jez je v Česku pro vodáky považován za nejnebezpečnější? Jezdíte s dětma na vodu? Ne. Vůbec? Nemáte ne. Zkušenosti? Tak proto asi zřejmě tahle otázka. My jsme asi ze Severní Moravy a tam není kde jezdit. Tak už se popojedete někam, kluci, máte auto, máte dodávku, třeba firemní, tuhle kapelní. Jez v Roztokách, nebo jez Pilas na Lužnici, nebo jez na Malé Skále, anebo jez Týnec nad Sázavou. Dvakrát Bčko. Kdo to dal jako první? Tomáš. No Pilář. Pilář, to zní tak fakt drsně.
No, a na Malé Skále to známe, ten jest. Tam hráváme, tam je festival, takže ten známe a ten je takový na pohodu. Takže Pilař, no to zní tak jako nebezpečně. Dobře. Jest se nachází v obci Majdaléna. Je známý svou kolmou spádovou deskou a absencí šlajcny. To je taková ta maličká úzká ulička na té vodě. Správná odpověď je za B. Jest Pilař na Lužnici. Kluci, oba dva získáváte bod. Jako kdybyste opisovali 3 a 3 body. Otázka 6. Kdo je entertainer? To asi nevíte. Lékař, učitel, hvězdář, bavič. Ano, zkus vlastními slovy, Tome, popsat, kdo je to ten entertainer. Ale no tak to seš ty, to jsem já, prostě někdo, kdo se snaží bavit lidi. Řekl jsi to hezky, ano. Entertainer je někdo, kdo lidi baví. Ano, tady je to napsáno. Dčko, správná odpověď. Hned bych ti dal 4 body, ale můžu jenom jeden. Pánové, po 6. otázce, jak to vypadá? 4-4, plichtička. 7. soutěžní otázka, správná odpověď, 2 body. Pojďme rozhodnout. Otázka číslo 7. V jakém pořadí jsou barvy české trikolory? Za A, bílá, modrá, červená. Za B, modrá, bílá, červená. Za C, bílá, červená, modrá. Za D, modrá, červená, bílá. Tak to vůbec... Teď vůbec nevím. To snad ne. Pánové, 2x Bčko. Teď už asi není důležité, že to je špatně, správně Cčko. Představte si trikoloru. Bílá, červená, modrá. Státní barvy jsou jeden ze státních symbolů České republiky a jsou v uvedeném pořadí. Bílá, červená, modrá. Teď bez bodu, ovšem, jak dopadlo dnešní 3. hrací kolo. Plichtička, jak již bylo zmíněno. 4 a 4 body. Proto musí právě teď rozhodnout... Kdo z koho? Otázka, kdo z koho rozhodne o tom, kdo postoupí, kdo bude hrát o peníze. Jak jsem říkal na začátku tohoto hracího kola, možná poslední minuty a vteřiny takového společenství, kterému se říká opět Radeček, kdo ví, možná mužské ego teď zvítězí, protože postoupí jenom jeden. A nevím, kdo to bude, jestli to bude Tomáš anebo Ondra. Pánové, otázka, kdo z koho zní? Kolik členů může mít za rok rod, který založí jedna samice potkana? Kolik může mít za rok rod, který založí jediná samice potkana? Představte si to, jak to v těch kanálech vypadá. Povídejte teď. Kolik členů může mít za rok rod, který založí jediná samice potkana? Tomáš dává 5 000, Ondra 2 000. Kluci, nezblázili jste se trošku? Ne, já myslím, že oni prostě... Jakože jo, velmi dobře. Správná odpověď je, chytněte se prosím pevně, 15 000. To znamená, blíž ke správné odpovědi je Tomáš. Ondro, je mi to líto, musíme se loučit. Potkaně mě dostali. Doslova do písmene. Mám pro tebe cenu útěchy, víno z vinařství Mádl od Stani Mádla Sauvignon, třeba na dlouhé cesty, až pojedete na další koncert, nebo až pojedete s dětmi domů. Díky, že jsi vážil cestu, užil jsi to. Moc, děkuju. Mě pobavilo teď, jak jsi řekl, že to mám vypít, až pojedu s dětmi domů. To je... No snad neřídíš. Já myslím, že řídí děti, ne? Neřídí. Jo, prosím tě, až pojedeš domů, tak řekni, že jsi porazil paní Bubílkovou a Míšu Dolinovou. To je pro mě čest. No já si myslím, že holky už tě rády mít nebudou. Jedeme dál, sledujte Hvězdnou sedmičku, čeká nás finále. Za chvilku hrajeme o peníze. Vstupujeme do poslední části dnešní Hvězdné sedmičky. Rozhodně bych doporučoval neodcházet, protože hrajeme o tyhle peníze. 77 777 korun českých. Finalistou je Tomáš Polák z kapely opět Radeček, frontman. Porazil si bráchu, porazil si Míšu Dolinovou, Zuzanu Bubílkovou a teď hraješ o peníze. Tome, pro kterou nadaci? Je to pro nadaci Zámeček. A musím říct, že jsem strašně netrpělivý, protože to je takový závazek a chtěl bych vyhrát co nejvíc. Od roku 1997, kdy do schránek dětských domovů přišlo první číslo Zámečku, změnil časopis osudy mnoha opuštěných dětí. Některé inspiroval ke studiu na vysoké škole, další naučil finanční gramotnosti a pro stovky kluků a holek se stal dutou vrbou, které se svěřily se svým životním příběhem. Další informace na www.zámeček.net.
Teď už víme, o kolik se hraje, pro koho se hraje. Máme všechny proměnné do rovnice dosazené. Teď nám chybí snad ještě jedna jediná zásadní informace. Kolik Tomáš vyhraje peněz? Snad to bude hodně. Otázka číslo 1. Které české město má v erbu vyobrazeného velblouda? A je. Snad ti tam něco zvoní, Tome. Nic. Plzeň, Svitavy, Tábor, Louny. Hraješ pro zámeček. Nebude to dnes 77777. Louny. Louny. Ne. No tak. Tak máš ještě jednu variantu. Teď už jsem v klidu. Teď jsi v klidu. Je to Plzeň. Jsou to Plzeňáci. Toto. Bez velké částky, ale pozor, za každou správnou odpověď můžeš mít 5000 korun. Neklesej na mysli. Otázka číslo 2. Který meteorický roj vrcholí v srpnu? Orionidy, Geminidy, Perseidy, Kvadrantidy. Perseidy? Já to vůbec neznám. Já nepoznám na nebi vůbec nic, jako umím velký vůz, ale jinak nic. Uděláme to jinak. Já řeknu jako, že proč Perseidy, řekneš, jasně, že to vím. Jo. Proč Perseidy? No, tak protože to vím. Je to správně. Fakt? 5000 korun. Perseidy nejsou padající hvězdy, jsou to pozůstatky průletu komet, které jsou tvořeny vesměs ledem a prachem. Prvních 5000 korun. No tak to už je dobrý. Pro tvou nadaci zámeček. Otázka číslo 3. Ve kterém světa dílu leží Miss Horn? Zeměpis. V Austrálii, v Africe, v Ázii, v Jižní Americe. Miss Horn. Pojď, odpovídej. Dlouho si váhal a není to Afrika. Ježíš, je to Jižní Amerika. Ano, je to Jižní Amerika, těsně vedle. Bohužel bez 5000 Miss Horn najdeme na nejjižnějším místě ostrova Isla Hornos. Poledník procházející misem určuje hranici mezi Atlantským a Tichým oceánem. Napětí, nervozita. No, nejhorší na tom je, že já jsem byl před 14 na cestopisu, kde to bylo. Já vůbec nevím. Fakt. Dívá se paní učitelka, která tě měla ze zeměpisu? Doufejme, že ne. Já myslím, že už ne. Otázka číslo 4. Vlajka které země má slunce z 32 paprsky nad vznášejícím se orlem? Uzbekistán, Kazachstán, Kyrgyzstán, Tádžikistán. Kazachstán, byl jsi tam? Nebyl. Já byl. Proč říkáš, že to je právě Kazachstán? Je to správně? Je. Typuješ? Zvoní ti tam zase? To je správně prostě. Řekni, že zvoní. Zvoní? Ano, je to správně, je to Kazachstán. Dalších 5000 korun. Pro nadaci zámeček. Otázka číslo 5. Který z těchto sportů se hraje na nejmenším hřišti? Badminton, kolová, vodní polo, plážový volejbal. Badminton hrál si někdy, víš to, nebo typuješ? Hrál jsem, ale ne na hřišti, ale jen tak jsme si pinkali. No a z těch všech, já jsem poměrně sportovní fanoušek, tak doufám, že Ačko je správně. No i když si hrál badminton, tak si hrál jednoznačně na nejmenším hřišti. Je to tak, je to správně, dalších 5000 korun. Hřiště pro dvouhru badmintonu je široké 5,1 metru a dlouhé 13,4 metru. Pro čtyřhru je široké 6,1 metru a dlouhé 13,4 metru. Jasně to vidíme, úplně si to představíme v tom kempu. 5000 korun, dohromady 15 000 korun pro nadaci zámeček. Otázka 6. Co jsou milovské perničky? Historická památka, technická památka, kulturní památka anebo přírodní památka. Milovské perničky. Technická památka. Jak to asi vypadá teda podle tebe, když to je technická památka? Já jsem si představil, nevím proč, nějaký koleje, nějakou lokomotivu a nevím proč vlastně, ale tak. Je vidět, že fantazii máš, ale bohužel Bčko, technická památka, to není. Milovské perničky jsou zajímavý skalní útvar, skupina rulových skal a přírodní památka v kraji
Vysočina. Teď je to bez peněz, ale pořád bychom tady pro tebe ještě jednu 5 000 korunu měli. Otázka číslo 7. Děkuju, říkáš to správně, pro nadaci Zámeče. Přesně tak. Která z uvedených českých vodních ploch není přírodním jezerem? Černé jezero, Čertovo jezero, Máchovo jezero, Plešné jezero. Odpovídej. Černé jezero není správná odpověď, správně je zase Máchovo jezero. Je sice nazýváno jezerem, ale jedná se o rybník a založil ho v roce 1366 sám král český a císař římský Karel IV. Tomáši, máš za sebou finále, jak se ti hrálo? Měl jsi nervozitu? Obrovskou nervozitu, chtěl jsem fakt nahrát co nejvíc, no tak 15 000, to je hezký, ne? To pár zážitků bude. To si myslím, že bude spousta zážitků, takže pojďme si to hezky potvrdit. Tvá dnešní výhra činí 15 000 korun. Děkuju moc. Děkuju moc, pozdravuj všechny. Nadace Zámeček teď je o 15 000 korun díky tobě bohatší. Měj se dobře a někdy brzy na viděnou a naslyšenou. Bylo to moc fajn, děkuju. Prosím tě, Tomáši, ty by si odešel bez vína. Mám tady pro tebe také cenu útěchy. Víno z vinařství Mádl od Staně Mádla, Sauvignon, na cestu domů, ale pokud řídíš, prosím tě, nepij to. Dobře. Jednoznačná věc. Tak se mě hezky ahoj, čau. A děkuju moc. My děkujeme. Já se s vámi musím také dnes rozloučit. Věřím, že jste se bavili, že jste si to užili. Dívejte se i příště na Hvězdnou sedmičku a když budete mít odpoledne čas, dívejte se i na Šťastnou sedmičku. A pamatujte, když nejde o život, však víte. Naschledanou.